Jsem do středového kruhu duchovního otce brněnského fotbalu a také samozřejmě brněnského a českého malého fotbalu. He is supporter of Czech Guinea football in Brno and in the whole Czech Republic. This is a holy man with a cross on his neck, muž s křížem, který nám nejspíš také něco řekne, možná i požehná. Dobrý den, dámy a pánové. Rád bych přizval k sobě své duchovní sestry. Pojďte ke mně. Rád bych požehnal tomuhle turnaji, ať probíhá tak, jak má. Rád bych požehnal fanouškům, ať se jim líbí, ať padají góly, ať se ten turnaj povede. Rád bych požehnal samotným hráčům, ať se jim vyhýbají zranění a samozřejmě střílí co nejvíc branek. Rád bych požehnal našim reprezentantům, ať ten turnaj vyhrajou! Rád bych požehnal tomuhle turnaji, ať je tak proslavený jako tohle památné místo. A nad tím vším, ať dohlížejí naši skvělí brněnští bohové v čele se mnou. Přátelé, je to tady!